tady je. Tátův recept na jeho perfektní rámen. Ukaž nám ho. 3 základy rámenu. Vývar, nudle, příloha. Nejprve vývar. Máš nějaké suroviny? Vidíte tu frontu? Výroba nudlí. Ideální. To mám radost. Díky, že jste mi takhle pomohli. Jsme připraveni naservírovat tátovi výborný rámen. Konečně. Dokážu jednou provždy tátovi, že se plete. Irašaj! Dobrý! Pane, my jsme vaše obsluha. Račte se, prosím, posadit. Přímo tady, pane. Počkat. Prosím, pane. A co si přejete k pití? Máme nejlepší čaj ve městě. Už to bude. Širočane, podáš mi ještě řasy? Prosím. Něco vymyslíme. Kazumi, co jsi to vyvedla? Soka, no jasně, vím, co udělám. Kluci, zabavíte na chvíli tátu? Co? Jasně, můžeš se spolehnout. No tak, kluci, máme prácičku. Jo. Meďové do akce. Jo, tohle zvládnu. Už to nesu. Otče, promiň to čekání. Dozo o to sama. Cože? To není kakigori. Ale ani rámen. Chybí vývar. To snad ne. Co se to děje? Můj vlastní výtvor. To je speciální letní rámen akorát pro horké dny. Rastou chansu korede arigato. Itadakimasu.